Dobrý večer, já velmi děkuji za to pozvání, za ty otázky. Já vnímám to, že tato země má samozřejmě mnoho problémů. Já vnímám velmi vážně to, že každým rokem utíká z této země 20 miliard korun do daňových rájů a přitom máme každého desátého občana České republiky, který se nachází v daňové pasti. Vnímám velmi zásadně, že to systematické, rapidně se zrychlující ohřívání naší planety, které se konkrétně v České republice projevuje tím bezprecedentním a dlouhodobým suchem, dokonce i teď v zimě, kdy by vlastně mělo být dost srážek, je 40% území České republiky zasaženo suchem. Většina našich zdrojů podzemních vod je znečištěná pesticidy z našeho průmyslového zemědělství. Stav podzemních vod je nejnižší od roku 1992. A to jejich doplňování srážkovou vodou se neděje tak, jak by se mělo dít, protože ta naše zubožená, erodovaná a schemizovaná krajina není schopná tuto vodu pojmout a vsáknout. Je to proto, že lidé jako Andrej Babiš, lidé jako je ministr zemědělství a jim podobní, jsou takzvaní velkoprůmyslníci, kteří již nepěstují a nechovají, ale pouze vyrábějí na naší zubožené krajině. Myslím si, že to je potřeba změnit. Já si uvědomuji, že ta nedůvěra voličů, která se projevuje vlastně v tom, proč mají strany, jako je Andrej Babiš a jiní populisté, takové úspěchy, spočívá i v tom předchozím selhání demokratických stran. A to se týká i strany zelených. My si to uvědomujeme. A zároveň v těchto dnech slavíme jako strana zelených 30. výročí od svého založení a my se chceme vrátit ke svým kořenům. Rozhodli jsme se, že to změníme, tu nedůvěru, že budeme budovat důvěru vás, voličů, znovu od spodu. Na úrovni měst, obcí, městských částí se věnujeme prosazování programu ohledně udržitelného rozvoje. Od územních plánů přes udržitelnou dopravu, opatření v krajině, ale i spravedlivý sociální systém nebo širokou participaci veřejnosti na věcí veřejných. Zároveň samozřejmě hájíme vaše zájmy v Senátu, který je tou demokratickou pojistkou a zaplať pánbu, že ji stále máme. Ten důvod, proč jsem já vstoupila do politiky a věřím tomu, že mnozí z vás, co tady stojíte, tak se právě proto angažujete, právě proto tady stojíme spolu, je to, že mám tři děti. Andrej Babiš jednou ve svých sloganech řekl, že jde do politiky, aby tady chtěli žít i naše děti. Já se obávám, že my tady dneska stojíme hlavně proto, aby tady vůbec mohly žít naše děti. Aby naše děti netrpěly tím, že budou mít ekzémy a astmatické záchvaty, protože míra znečištění ovzduší a vody dosahuje takových grádů, že každý rok v České republice umírá 6 000 lidí zcela zbytečně právě proto, že ovzduší je nadměrně znečištěné. Aby naše děti do budoucna se nemuseli bát toho, že jim exekutor sebere jejich domov. Aby naše děti mohly být vzdělávány v systému, ve kterém se už nebudou učit nic memorovat ani papouškovat, ale bude to systém, který je naučí kriticky myslet a rozlišovat mezi tím, co je pravda, co je polopravda, co je pololež a co je skutečná lež. Bez takového systému se v této zemi neobejdeme.
zároveň je velmi důležité, aby naše děti mohly žít ve státě, kde jim nikdo neříká, co si mají myslet, co mají dělat, koho mají volit. Musí mít právo žít ve svobodném státě, ve kterém se sami můžou organizovat, mohou být voleni a možná i zvoleni, aby mohli jednou v budoucnu vést tuto zemi, která bude svobodná, která bude zdravá a která bude pro všechny stejně spravedlivá. Já vám všem děkuji za pozornost, přeji vám krásné svátky.